Ahoj, líbí se ti moje tvorba? Pak mě můžeš podpořit. Udělat to můžeš dvěma způsoby. Můžeš si koupit merch Rybománie, pak ti garantuju, že ti to na rybách bude zatraceně slušet, a nebo se můžeš stát patronem Rybománie a užívat si zajímavých výhod, jako třeba možnosti vidět podcast dřív než ostatní, nebo pokládat hostům otázky. Všechno to zařídíš na www.rybománie.cz S touhle epizodou soutěžíme o vláčecí nástrahy Mankillurs. A jak už jste zvyklí, podmínky soutěže najdete pod videem téhle epizody na YouTube. Hodně štěstí. Rybománie. Místo pro všechny rybomaniaky. Zdravím všechny rybomaniaky a vítám vás u sledování a poslechu další epizody podcastu Rybománie. Mým dnešním hostem je velký vláčkař a především závodník v přívlači z lodě Aleš Erba. Ahoj Aleši. Čau. Moc díky, že jsi dorazil. Je to. Ty jsi měl nějakou takovou trochu dramatickou testu, ale vole, Strašný, strašný, no. Zapadl jsem na orlíku ve sněhu a... První sníh, Aleš má let nějaký, takže... To jsem si zrovna říkal, ty. Teda... jsem to, nebyl čas. <laughs> Můžeme vlastně prozradit, dneska tady natáčíme vlastně v prvním sněhu. Alež Zde... skoro nedojel. No, musel jsem si půjčit auto. <laughs> Přijel takovým vozítkem, do kterého se sotva vešel. Vík? Tak. <laughs> jak se snaží domů, no snad se staneš? ty, vole. A uh, pomůžeme, pomůžeme. Jedeš dneska? dneska? Asi, určitě. Jo? Určitě. Ty tam máš karavan, si říkal, to, že na odlíku trávíš hodně času, jak asi. Kámo, každý volno skoro, no. jo? Hm. Jo? jo, jo, Hlavně s rodinou, jakože i malá je ráda, že tam může být, je to, tam, hmm. je to, tam, hmm. je to tam super. Yes, Pak určitě. máme rádi. určitě. Uh, Aleši, První otázka nemůže být jiná, jo. Alež Erba je tak jako na sítích známý, si myslím, vláčkař, hodně aktivní a vždycky všude píšeš RTB, RTB, všude RTB, takže nemů nemůžeme začít jinak než Aleši. Co to RTB znamená? Hele, RTB znamená rybolovná technika borce, vymyslel to můj táta, když byli prostě s partou kámošů na rybách a táta prostě chytil nějakýho kapra a říká, ale Bachy, uh, klasický RTBčko, a on co? A on říká, no prostě na RTBčko. Takže takhle to je, samozřejmě, se to dá sklonovat uh, s různými uh, slovami, který, který povíme. Tak išlo. já jsem si říkal, ty, to bude rybářský tým, ty, pak se nám nějaký zprostý slova. <laughs> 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 je? Takže rybolovná technika porce, no tak ty, to docela sedí A vy si vlastně tak jako by i ten tým jako jmenuje s kým tým ty, ty mu říkáš, přijde RTB, tak ty mu uh, tak říkáš? No už, už, to tak je, no. prostě uh, v každém, uh, v každém závodě, kam nastupujem, tak prostě jsme RTB, tak nás si lidi oslovují na závodech, ale RTB, co, jak jste dopadli, ale RTB, tak co. Takže tak, no říkáme si prostě RTB. Tak to je cool, jo. <laughs> tak to, to super. je, to super. To super. je to super. Uh, ale já jsem vlastně na začátku říkal, ty jsi Hlavně uh, závodník, v z logie. Ano. Uh, pojďme si toho trochu podržet. Uh, jak dlouho vlastně si tomu věnuješ? Jako tomu závodění jako takovýmu. Kde byl třeba tvůj první závod? Uh, myslím si, že to je takových sedm let. Sedm let. A my jsme ještě závodili jakoby ze břehu samozřejmě. No a větší, větší, závod první byl Hracholusky. Myslím si, že Hracholusky, ale kámo, to ty vole, to můžu vyprávět. Jako Vyprávěj. Přišli jsme z lodí, prostě podobná pramice, v který sedíme, měli jsme tam pětikoňový motor s RTVčkem a dali jsme ji na vodu, prostě v okolo lodě za nesmysl. A my jsme přišli, šli jsme chytat, vzali jsme starý echolot, a ještě taky ten Černobílej. A, a projeli jsme si prostě pár míst, kam jsme věděli, že tím uh, malým motorem dojedeme. E, na závod jsme ho vyndali, takže jsme chytali prostě dva uh, závodní dny bez echolotu na těch místech, které jsme si naspotovali v tréninku. Mm -hmm. V tom tréninku uh, to bylo ještě tak, jako že jsme prostě chytali uh, nebo trénovali jsme jakože nahodíš prostě s jigovou hlavičkou, takhle se prostě jako s háčkama se moc netrénuje už. To jako je špatně, protože si samozřejmě ty ryby, ryby, ryby popícháš. Mm. No a i tak, kámo, my jsme neudělali záběr v tom tréninku. Vůbec. Vůbec. No, jako no, ani no. kontakt. Boom. Závod. <laughs> vylítli jsme s pětikonějákem bez echolotu a kámo, přijeli jsme na takovou pláž. První nához. Já říkám, mám rybu bráko vokou Na první nahození v tom závodě. Takhle jsme chytali a myslím si, že to byl tenhle, tenhle závod. jo. Růžová guma. Vím, že byla růžová, nevím, co to bylo, to je jedno. A tam se chytal Vokoun, štika Bolen, Sandát. Mm, až takhle. 4 čtyři, čtyři ryby. Jo. jo. No a na růžovou gumu, prostě asi v 6-7 v metrech, vole, bomba dole u dna říkám, tjde, to bude cena jako kráva. RTBčko stojí takhle v té rozvyklané lodi a nejenom bolen prostě, víš co, jako 6 metrový lodi. no jasný. Takže takhle, kámo, my jsme byli asi 17. víš co, 75 lodi, že? to <těz> <těz> má také na bombě. A RTBčko chytá, myslím si, já si to fakt nepamatuju, jestli to bylo, že to musí chytit jeden den, já už si to fakt nepamatuju. Ale vím, že prostě nám chyběla štíka, 40 minut do konce a RTBčko říká, je tam, tak já tam takhle stojím taky, víš co, prostě čekáš, co to je, a on, ale kudla, takhle ji vzal kámo za tu šňůru a klidal do vody, do té lodi, a já říkám, co jsi to udělal, a on říká, a tam měla dva trojáky v sobě, to bylo, to bylo jistý, jako, že nespadne, tohle to kámo samozřejmě v závodě jako nemůžeš dělat takovéhle ne, ne věci, takže tak. No a závodění, hele, mě to chytlo jak, jak droga prostě, to je to, ale já jsem soutěživý, nerad prohrávám, jako v mm -hmm. ničem, mm -hmm. a uh, prostě, když jsem viděl, jak to ty kluci dělají, jako na čem, jaký mají vybavení, ty lodě, jaký mají a tohle, tak prostě samozřejmě jsme to chtěli taky. No a až dva roky je to zpátky, co jsme si koupili pořádnou loď, ale tam bylo prostě, ale to je i nebezpečný, jako co s takovouhle malou lodí je to mm -hmm. špatně. Takže jsme pořídili, půjčili jsme si od Johnnyho z Lipna desítku tam měl snad, já nevím, taky, ale jako vofous lepší, že se tam dalo i postavit v té tý... jsme <laughs> chytali v sedě, kámo, prostě. Oh, no jo. Na, na té pramici no, to já, tak jak, nešlo. jak, jinak, vík, no A, uh, Ještě ty, ty vole, no že no v pramici, já, tak to jako <laughs> a, a půjčili jsme se nějak loď a taky, uh, to, už, to, bylo mistrovství, Jo, to bylo mistrovství na laby, si myslím, že to bylo taky nepodstatný. Podstatný je to, že jsme se rozjeli start, boom, všechny nakouřili ty lodě, ty silný motory, vlny, rozsekaná voda, prostě, a já na něj řu, říkám, mi doleva, RTBčko, mám motor ve vzduchu, vole, jak mám jíst doleva, já říkám, ale ty vole, no prostě nebezpečný, jako víste, měl jsem tam ještě rozhodčího, takže ve třech prostě v malý lodi, no a taky, jako prostě, dá se to, ale, ale, mm. v, ty velké lodě, je to hrozně pohodlný, prostě, ty přesuny samozřejmě, jako, mm to nemůžeš chytat s týhle maniloně. Když se podíváš ty na ten svůj vývoj od toho prvního závodu hmm. do dneška, jak bys to zhodnotil? Je velký? Je jako, jako závodník se... jako? No závodník jako já jsem úplná nula oproti jako závodníkům, který to chytají 20 let, že jo. Ale snažím se, samozřejmě posun tam nějaké, ale kámo, já jsem přeskočil jak na těch sítích, tak prostě jo, přirovnáme to třeba k fotbalu. Vem si, že já jsem se oklopil. Uh, nejlepšíma v republice prostě, ať už je to ten, kdo dělá lodě, kdo je opravuje, kdo je prodává, jak, jaký kluci kam, chy, kde chytá a tak dále. No tak představ si, že hraješ fotbal a když si zatrénoval s Messi a s Ronaldem, kámo, já jsem hltal prostě, Kápu. okamžitě jsem se dostal k tím nejlepším, začal jsem se s nima bavit, začal jsem se s nima chytat ryby a bez toho ani by mi něco říkali nebo jako vysvětlovali, tak já jsem si to z toho bral a, a čerpal prostě hmm. samozřejmě všechny knížky, videa a tak dále a tak dále, ale když to vidíš jako v té lodi, jak, jak chytaj ty kluci, co děláš ty špatně jak se to dá změnit, tak tohle mi hrozně dalo. A ještě hmm. Hmm. ještě uh... Jako to, co někdo budoval prostě deset let, tak já stihnul za dva roky přeskočit, jak na těch sítích, že prostě jsem tam bombil co týden příspěvek a, a RTB se dostávalo jako do podvědomí široké veřejnosti a pak už jako kdo se zajímá podle mě v republice jako víc o přívlač, tak si myslím, že mě zná. Mm, mm. A... Hrozně mi dalo, jako s těma klukama, to jsou mistři světa. Kolik, co byl tady mimochodem na štolu, nějak tu kameru, kámo, ten frér tady vypadal, když má 170 kg. To, to neumím, to, to, kámo. To, to, <laughs> je, já říkám, ty kámo, jo přifoukli normálně, nebo co tady, to je, To doufám, že tam budu vypadat líp, ty bolá, Určitě ten. bude. <laughs> no to jsi vzal, no. proto si vzal, bole, přesně. No já přijel rovnou od body, <laughs> vody, takže, uh, takže tak. No a hrozně nás to jako baví, to soutěžení. Máme to rádi prostě s RTVčkem, no, hmm. jako Budeš hrozně, to je běk, hrozně, hrozně, a ještě hmm. jsem ho neměl s sebou v Holandsku, tam jsem dostal nabídky od starosty, od Honzika a pak od Gava od Slováku, první bylo VPCčkou, kámo, to je Rolls-Royce mezi závodama prostě, to je A měc. teď si ti se tam úplně byl, by. byl jsi na VPCčku? Byl jsem. byl jsi, tak, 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 tak sorry, já jsem si právě nebyl jistý. Ty kámo, kdyby to bylo včera, volal mi Honza, já byl na karavanu, odkud jsem teď přijel, měl jsem tam rodinu a byla tam i moje mamka. Honza Hubka myslíš? Ne, ne, Honza Bohuněk, starosta. Mě mm -hmm. Zdravím. A <laughs> uh, sedíme kámo, a zvoní mi telefon. Řeknu, říkám, mám to na hlas kámo, prostě, mám tady jako dceru. A on mám nabídku, která se neodmítá, pojedeš se mnou do Holandska? Já říkám, ty kdy? Teď mi říká ty termíny, že 14 dní se mělo odjíždět. te říkám, no a kolik to bude jako stát? A on, hele, máš to za cestu, jídlo prostě startovní, máš zaplacený. Já říkám, tak ty. Kámo, uh, v práci, jako bacha, to byl výlet na 21 dní. Ty vole. 21 dní jsme byli v volánku, vlastně, Trénovali jsme plus ten závod a tak dále a tak dále. Takže skloubit to s a samozřejmě s rodinou. Kámo, mám doma toho dceru, vodit na mm -hmm. 21 dní do Ezlo, nech tam, nech tam, a to byla ještě malá, jako jo, že prostě, no, špatně to bylo, prostě na začátku, tam, hele, musím si dát, musím to probrat doma a tak dále. No a napsal jsem mu, že nejedu, protože to fakt nešlo skloubit s tím, co bylo prostě doma, že jsme měli nějaký zařizování, už nejak, jak to bylo, to jedno. Mm -hmm. Kámo, přišel jsem z práce, asi po pěti dnech. Ale jsem se rozlzel, když mi žena říká, já vím, co to pro tebe znamená jeď tam, kámo, on musí kůži. A normálně jsem zavolal Honzovi, přilítli jsme tam, kámo, já tam byl po v životě, přijel jsem tam. Je jako neuvěřitelný něco, to je prostě tak obrovská voda, teď tam prostě první loď, co jsem viděl, to byl šestipanelový prostě barák, ty s osmi vchodama, to prostě byla obrovská uh -huh, loď, uh -huh. jakože fakt jako wow. Takže jsme tam chytali tohle, tamhle to, No a uh, Holandsko, pak už jsem tam začal jezdit sám i s kámošem jakože na trénink. A loni, jo, loni uh, mi volá Gabo ze Slovenska, že mu odpad parťák. A že má pro mě nabídku, která se... Bacha, to startovní jako je řepa. To jako na kolik je, to jest, je vole, já, to je v librach, já nevím, třeba 35 tisíc, možná víc ještě. Mm, mm. Uh, a volá mi Gabo a říká, <laughs> Aleš, pojdeš se mnou? A říkám, no jako, ale startovný máš zaplacený, zapadí A já říkám, no tak to bych musel být jo. No, takže jsme si zaplatili uh, ubytování a taky bombili jsme to, ty fakt to pecka a ty vody jsou obrovský. Teď, já tam byl ten, já jsem chytil 51 vokou na kam. Já mm. jsem normálně jako to je kapr s pruhama, mm -hmm. 51 vokou nedost. A třeba v závodě s Honzou, Uh, to bylo VPCčko, tam uh, musíš, jak je to, taky jedna štika, tři, tři sandáti. Tak... Mm -hmm. Je to nějaký zase. Dva sandáti, kvůli. tři vokou, něco takového, to je jedno. No a než jsem jako začal úplně rozumět tomu, jaký pruty a takhle, jako teď se vrátíme zase úplně zpátky, když jsem začal chytat hrozně měkký pruty, protože mm -hmm. jsem vyrůstal na Otavě, na Odlíku. A chytal jsem hloubku, kámo, po celý té řece do pěti metrů. Takže tam prostě 13-14 gramů prut byl úplně v pohodě tam jsem se naučil kámo sekat, že jako já, když mám záběr, když nechci tam cíleně vokouna, jakože třeba prostě drop shot, nebo fakt nějaká malá to, tak nechceš mu, on má hrozně jemnou tu tlamku, takže tam by stojí protr. Ale jako docela ta doštíky kámo sekám jak do chlapa prostě, Hale. s Honzou, tvrdý prut, prostě 100 gramový, metr a půl voda, řasy tam jsou, nahodil jsem fakt velkou jako gumu, Srovnal jsem šňůru a ten bajtka jsem takhle pomoz začal točit jak udělat tou palicí to štíká. Raz, dva, tak to udělal do toho prutu. A já. V závodě 108 kámo štíká. Těch štík jsme chytli za těch 21 dní. On za, nevím, co 15 přes metr kámo. Co si až prdel? 90 až 100, tak takovýhle, jako prostě bylo 20 štík za ten trén. V závodě prostě 108 a takhle. No a tím, jak prostě, jak si se ptal na ten vývoj třeba, tak já, jak jsem začínal než jsem se oplopil těma nejlepšíma v té republice, já je nechci jmenovat, aby si pak jako nemyslel, ale, ale jsou to šampioni, prostě jsou to fakt velký fréři, tak jsem měl prostě zkreslený jako pohled na věc, že tohle, co dělám, je dobrý, ale jak jsem se postupem času i jako s jinýma, jak ty rybáři to dělají, takhle různýma jako to, mm -hmm. tak jsem si vždycky řekl, že se nechám poradit tady v tom místě, že prostě proč to kam já jsem začínal s prutem a s navijákem dohromady jako prostě 800 stál naviják, 12 stovek stál prut, mm -hmm. na to nějakou šňůru, no a teď máš kam třeba tři styly, ten, já jsem 10, 16 tisíc, já jsem koukal, máš další ty máš prostě prut za 15 a takhle, takže o tom to samozřejmě vůbec není, že jo, jako to ryby nechytá, já s tím prutem za dvojku nachytal stejně ryb, jako je chytám teď, plus minus. Jo? myslím. Jo, jo, jo. Ale uh, to, jak jsem se obklopoval těma, těma, nejlepšíma, tak uh, jsem se nechával poradit a jako v životě už bych se nevzal jemný průd, prostě jako 14 gramový, já nemám ani na vokou, ne, já tam mám prostě nějaký 18-20 mm -hmm, mm -hmm. a ještě to je jako Lumis, který mám v Bytecastu, takže... Lumis, <laughs> no jo. No, uh, tam jde o to, že prostě uh chceš víc, no, mm, chceš jako mm, mít to mm, nejlepší mm, vybavení. A já ten to dál, chápu, já to chápu. To prostě jako fakt se chytá hrozně dobře. Jako, Ale to mi tady vlastně říkal i Kolí, když jsme potom venku kouřili, kecali jsme něco a jsme jsem jako povídal o velkých prutech a já mu říkám, víš, já mám, takový, jakoby, já mám takový, jako strop třeba dát jako za prut třeba bůra, no, jakoby, strašný, víš, strašný. Jakoby, já jakoby víc jako by, já víc nechci dát. A on mě tak jako popláca a říkal, co ještě nedržel pro za 15, tak by si pochopil ten rozdíl. já prostě no, asi věřím tomu, že to tak je. Ale je to tak, ale jako nejenom ty proti, tam všechno stojí prostě prachy na to. To je myslivost a rybaření jako hodně drahý koníček, si myslím. Mm. Že prostě... K tomu se chci právě dostat, ještě mi pro zrak, uh, ale že mně přijde na těch sociálních sítích, když se koukám, že jsi strašně aktivní, jo? Uh, závodník, že prostě kde mm. jsou jaký závody, tam je, tam je Aleš Erba. No. Kolik toho dáš za rok? V uh, no. uh, ale já nevím, třeba 8, 8, mm. 9 závodů, mm. jenže teď jsem měl září, letos. A kámo, to jsem byl měsíc prostě jako v práci. Já dělám ve firmě 12 let, tam všichni jako samozřejmě vědí, že chytám ryby. Já měl měsíc volno v září, protože jsem jel z jednoho závodu na druhý a z toho druhého na třetí. Že jo? Bacha, na každém týden trénuješ. A tři dny je závod. Mm. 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 To prostě vychází přesně na těch 30 dní. No, jasně, no. no a tím, jak jsem soutěživý, a prostě mám to v krvi, a prostě jako hele, hrozně, hrozně mě to baví a kdybych jako měl mít nějaký graf toho, Teď jsem třeba zjistil, tak ještě k tomu grafu, že prostě furt to jde nahoru, kámo. Furt víc a víc, jako jsem proto zapálený, fakt mě to hrozně baví a tak dále. Mm -hmm. Ale, třeba zjistil jsem jednu věc, že jak jsem se přeorientoval na ty závody, jako že. Teď jsme se o tom bavili s klukama v karavanu. Já mám kámo 100 metrů od karavanu Orlik. Jsem tam 5-6 dní, ani jednou nestanu, kámo. Prostě. Jako jít si teď pro mě zachytat, hlavně toho času je fakt hrozně málo a já ho chci využít, být s uh, mýma mm -hmm. holkama a tak dále. No a jako donutit se k tomu, že dřív jsem to tak měl, kámo, že jsem úplně jako přes ty závody mě tohle změnilo, jít chytat jen tak a 12 hodin prostě být na, na, na lodi a chytat si jen tak pro zábavu, tak už to není takový, jako to bylo dřív. Jestli mi rozumíš, Že prostě teď jsem se překopnul na ty závody a baví mě prostě obětovat tréninky. Takže jezdíš po celé republice prostě s tou lidí a radši. To obětu pro ty závody mm -hmm, ten, mm -hmm. ten rybářský čas. Samozřejmě, že ruchy tady normálně, ale už to není takový jako, jako dřív. Mm -hmm, to je zajímavý. Fak jako, jsem to tý... letos, letos jsem si to říkal, že, že jsem to vypozoroval tím stylem, že prostě. Uh... To závodění mě prostě úplně jako pohltilo ještě víc a já, a samoz, já už nemám jiný pruty, jako já nechytám vůbec jinak, samozřejmě jsem začínal, uh, já nevím, v 4-5 let mi bylo plavačka s tátou, tohleto, tohleto, měl jsem rybáře tátu a rybáře dědu, takže já jsem byl prostě furt na rybách s nima jako kluk a uh, chytal jsem položenou, koule jsme chytali prostě jako klasický bojlísto, když přišlo kámo ty ryby, to taky počítadlo, Poslouchej mě dobře, já. Táta uh, přivez první červený nějaký jahodový koule prostě, bavíme se, kámo, 20 let zpátky, 20 let. Přivez koule, začal krmit, začali jsme chytat ryby, přišel chlap, kámo, a očekoval, že tam máme červenou kuličku. Kouly. <laughs> Za týden tam Děrek byl, vole, s červenou. Kuličku dřevěnou koulí z počítadla a za to tak, kde táta krvil, To je králova. Já říkám, no jasně, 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 že Červená, červená. Z počítadla. Sp... Víš, víš, co myslím, taky to no tak, takže tak, no a jako můžu prostě jako s čistým svědomím říct, že jsem hrozně rád, jaký jsem měl dětství tady v tom, že jsem spal furt prostě někde u vody, víš, jako, že jsem byl fakt jako dost často s tím tátou hmm. na těch rybách. A pak táta samozřejmě, ten už se přeorientoval taky na, na přívlač před nějakých deseti lety. Já jsem vláčel už jako kluk, první rotačka, uh, jasný. dvou odsasej, jednu se odsase, tvý to skončilo, že jo. No a prostě jsem byl furt, furt u vody a, a když jsem poprvé dostal kopačku od sandáta, taká, tak jsem věděl, že už nikdy nebudu chytat jinak, nikdy prostě, to je jako… Bylo to super. No. no ty jsi mi dokonce psal o nějakých závodech v plavaný, když jsi byl malý, že si závod je to možný? Taky, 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 no, taky, taky. A je to už je to závodění v sobě mělo štenkrát, jasně, mě, jasně, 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 no. jo. Ale jako to bylo prostě na rybníkách teď anglické eh, anglický splávek, kámo. To byl taky boom. Takže si prostě házel mačovkou jako dost daleko oproti 6 metr, když si chytal no. pod sebou mm. prostě na ty, na ty byče. Takže to mě taky bavilo, ale prostě tady to je úplně jiná liga. To, to fakt, přišel jsem no. dát a bylo no, konec, konec. A hlavně jako. Uh, když jsem začínal s tou přívlačí, tak uh, jako cíleně chytat nějakou rybu, že furt si dělal jedno a to samé, co dělá teď každý, nahodíš, necháš to spadnout na dno a tohle. No a jako vlastně jako pro mě nic jiného nebylo. No a pak, když jsem uh, tomu začínal, kámo, to se prostě chytá, jako chytal jsem jednu hlavičku, která měla 10 uh, gramů a furt takhle jako tu no, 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 si no. dělal ten propad. A já bych to tak dělal taky. Teda. <laughs> No a ono to pak je jako vyslávám, úplně jiná. Teď, teď, se nachytali ryby takovým stylem, že jsem vůbec nevěřil, že, že a já ho chytil v závodě teď na, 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 slapech. Jako když si nenavíjel, tak si furt navíjel v Furt to bylo rychlý, takže čím víc pomalejš a tak dále, tak mm -hmm, úplně, jakože ten sandát udna, když tohle tam dělá a on se na to navykne, tak prostě úplně imunní Začneš zpomalovat nebo dáš půl votočky a tak dále, zvedáš to jenom přes špičku a to je jako, to je masakr, no, mm -hmm, co ty, co ty ryby, mm -hmm. jako, že bych já nikdy neřekl, že takhle jako se dá chytit ryba. Fakt? Hm. No to jsem se chtěl právě zeptat, že z pohledu mě jako lajka, co se týče závodu a speciálně z logie, já se přiznám, že teda taky jako vláčím v podstatě jenom, ale z logie prakticky skoro vůbec, tak mi to právě jakoby, a tak se na, na mě jako nezlob, jo, ale jako vlastně, Přišel jsi jakoby jednoduchý, jo, rozumíš, když to tam a ťukáš to dno, ale říkáš, že to tak úplně není. Teda, a ty já. rozdíly, řekněme, jak třeba jsou jako uh, rozdíly mezi těma nejlepšíma a těma, vole, co, se, co fakt jako se mm, skončí na konci toho startovního pole, v čem jsou podle tebe ty největší rozdíly? V těch zkušenostech? Jehle, co Stopro. Úplně jako, že stoprocentně. Ale uh, dvě věci ti řeknu. Echolot. Uh, začínal jsem v takovéhle pramici, kdy sedíme na tom orliku, místo nějakého přítěháku jsem měl špagát e, s kamenem, ovázal jsem to vo veslo a takhle jsem se kotvil, chytal jsem. No a pak jako postupně si jsem začal, říkám, k těm klukům e, nakukovat přes rameno, jak se říká a tak dále. Mm. Kámo, ryba, která v tréninku reagovala na barvu nástrahy, e, tu samou si použil v závodě, a ta nástraha plašila. No my odjížděli, si viděl, jak jdou Den předtím si na ní chytal. Na tom samém místě tě upozorňuju, že si zakotvil má gps prostě přímo mm. na metr si zakotvil loď, kde si den předtím bouchal v okouny. na tuhle tu nástrahu, druhý den si na to místo přijel a ty ryby to plašilo. Tak, druhá věc, kdy jsem úplně jako, že odstřelil se uh, Garmin, uh, Liveco, zdravíme Pepu Wernera, uh, přijel jsem na ryby, Vzrostlý strom je ve vodě, který pořád stály, ne popadaný, ale vzrostlý furt strom ve vodě, 7 metrů hloubka, takováhle bomba guma, 23-24 cm prostě štíká mm -hmm. nad ten strom, kámo, teď tam vidíš, jak prostě takhle pada nad ten strom ta nástraha, koukáš také na tu televizi, z toho stromu, že upozorňuji, prostě ryba nesmysl, kolem metru, fakt jako velká, poznáš, že to je štíka samozřejmě, mm -hmm. je, vykreslí i tu silu letu té ryby. Dneska už je to dal, Kámo, to ty vole. Takhle přijela po tu nástrahu, z toho stromu vyjela, já tam také držel, jako na to, tak se začal klepat <laughs> a ta setina vteřiny, kdy už udělá bum, a já ji nakouřím. Kámo, také stála. Také jsem nehybně dělal. co jsem se rozklepal, jak na to koukám. A takhle jak přijela, tak zase zajela zpátky do toho stromu. Ani, mm -hmm. si, ani jako vůbec. Mm -hmm. No takže uh, jako v těch závodech uh, je to tak, že každá ryba, která ti spadne, tak si hajzlu. To jo, je prostě jo, daný. Tam jo. jako je to i o štěstí samozřejmě, kámo, ryby uh, před podběrákem, jako, která ti chybí prostě, no tak seš o 20 míst jinde, jako, že jo. Až takhle. No jasný, tam jako fakt je to i o tom, dobře zaseknou zaseknout, mít kvalitní vybavení a tak dále a tak dále. Nečecí příspěvek, skoro o konci, co udělal RTVčko teďka na mistrovství, díky poslednímu Bolenovi. Jet, jet, Chy, králo, jet. <laughs> Tu nástrahu, kdyby viděl. No, strašný, prostě strašný. Tak tohle to bylo prostě... Uh, On tam měl nějakou starou nástrahu, ale ne? úplně nesmysl, kámo, jako to bylo prostě... Uh, chytali jsme uh, žernoseky, jo, žernoseky, uh, boleny, který se, tam je to na kvadrát, jak se to počítá, že prostě jako 50x50. 50. Aha, nevím. No, řekni. No, prostě čím větší ryba, tím víc bodů. Takže Jasný. jako prostě, když si ty malý okouny a to. Takže jo, jo, jo. taktika byla taková, že jedeme na Labé a nechali jsme všechny, na, aby nás to nenutilo, tak jsme si vzali sumcové věci, že jdeme prostě pro dvě metrovky, do toho se může spolet něco jiného a jdeme prostě po sumcích. Come. Rozpučovali jsme si nástrahy, protože prostě no, slunci nebrali, takže že jdeme do Bolenu. Kámo, já tam měl pár, jako fakt, no, neměli jsme rotačky, neměli jsme prostě to, co hladinovky a jez, tak dále, jez, takže jez, jsme je. se tam rozpučovali prostě jako to a na tom jsme nabuchali třetí místo, kámo. Ten Bolen nás posunul na třetí místo. Kdyby jsme ho nechytli, nebo kdyby spadnul, tak prostě, já nevím, jsme sedmý, něco takového, hmm, to je jedno. Hmm. No a RTBčko to prostě zabil fakt jako pět minut do konce a říká, mám, mám rybu, a teď prostě bum, prásk, št, št, měříme tohle, řve, řev jako kráva a mu čum. A kdyby dal to nástroj, říkám, tak děláš si země, prdel, kde jsi to vzal. To bylo jako prostě, bobler, nebo co to bylo? Kámo, bylo, země... to, bylo to, uh, nějaký vybrační, jako spin, ale st strašně stará násna, úplně celá, jako, on ještě v táboře u nich nesmíš prostě chytat uh, s protihrotama na Jordánu, takže aha. on zamačkaný protihroty, kámo, v té nástraze. bylo na není úplně dobrý. Ne? No, a hlavně jeden háček tam úplně chyběl, že v dvou obloučkách tam vůbec nebyl, jako. No, strašně, strašně. <laughs> no, takže koukám, kolikrát je to asi pěkný dobrodružství až do poslední chvíle. Je, no, a možná to taky je to, co ti na tom tak baví, jako víš? Že... Ale hlavně um, Honza Hubka to řekl, skvělé. Máš závody, kde si losuješ místa. No, tak kámo, pokud si na, na jezeře a za 20 let, co se tam ty závody pořádají, se tam chytlo pět ryb a ty si vylosuješ to místo, mm. tak kámo asi nevyhraje, že jo? když se tam za 20 let vytáhlo pět přeháním, ale prostě tak to je, Rozum. kámo, tady odstartuješ a jdeš, kam chceš, ty určuješ, kde budeš chytat, ty určuješ, na co budeš chytat a jakou rybu budeš chytat a nějaký jako losy a, a pak se jako přemístuješ, ty struhový závody a tohle, to je prostě konečná, jako to vůbec… Ale každý, ať si dělá, co chce, to říkám já, ale, hmm. ale prostě mě baví tohle a, hmm. a jako baví mě to dost. Je to vidět, to, je to, to, je to vidět. Zapálené jak palach. <laughs> Hele, ale že se to tady nakous a to mě taky hodně zajímá, protože mi přijde, že vlastně uh, ta finanční náročnost těchto závodů není asi úplně malá. Myslím si, že velkou roli v tom hraje právě ta loď nechci po tobě čísla, ale jak moc je, je to drahý věnovat se tomu na té úrovni, jako ty to znamená fakt se snažit být všude na těch hlavních závodech a, a chytat co nejlíp. Je to dost drahý, věk asi. Je to jednička, kámo. Míč. Míč stojí jako loď. Fakt. A startovný benzín, ubytování, žrádlo, asi v tom třeba za 3 kilo. Za, jedny, za dvě Holandska, tak prostě dva závody. To je za 300. To je brutál. A to se nemůže dovolit každý, to mi věřkám. No, no to Bez sponzoru, ale jako, taky začátek toho, že uh, jsem na těch sítích byl uh, za nějakou slevu. Uh, jsem dělal prostě uh, propagaci uh, krámu a Teď už bych to v životě nedělal prostě, těch jako ambasadorů a toho, co jsem začínal já a jak jsem s tím stral určitě lidi, tak teď se do Jako že uh, všichni chtějí být jako mistři a uh, všichni to dělají tak jako stejně mi přijde. No a když někdo vybočuje z rady, což jsem já, tak uh, jako dneska ještě, abych jako si měl kupovat nástrahy nebo pruty a v oblečení ještě jako tak... tak uh, to už prostě nejde ty to zvládat jako finančně pokud yes. nejsi milionář, yes. Tak, yes. Jako, yes. tak to je. No a tím vývojem, třeba tam se zase vrátím já kámo už bych to jako nedělal stejně jako jsem to dělal předtím, protože těch ryb je tady jako strašně, strašně málo a a ten tlak je obrovský kámo. V české republice prostě je to posunutý úplně za hranu, já, já tomu nerozumím, na to nemusí být raketový inženýr, abys pochopil, že když se 20 let do jedné vody sype po každý kapr, že kdyby jsme udělali to, že na dva roky nebudeme sypat kapra, nasypem tam uh, dravce, tím nemyslím prostě uh, 10 cm candátky, uh, z kterých prostě uh, 90% chcípne, tak uh, jako prostě už uh, nějakou větší velikost a po dvou letech si tam zase... Světě ty kapry, je to úplně jedno, Jánko. ale, ale tady za chvilku fakt nebude co chytat. Hmm. Fakt ne. Ale jsou lidi uh, jako známí a, a kamarádi i, který přestali chytat v České republice a už jezdí jenom do zahraničí. Protože prostě uh, ty ryby tady fakt jako jsou, ale jich hrozně no, málo ne, kam. A lidi, lidi je žerou uh, ve finále dosti jako prostě uh, neví to, že když uh, ten sandál vypadá jako prostě i z 10 metrů, i z 8 metrů, tak prostě vypadá, že odplul, všechno v pohodě, kámo zdechne prostě. To, to jsem odplul. přesně tady teď říkal v těch posledních zprávách, že jsem to četl, že vlastně na nechranicích se teď úplně zastavily logie, mm -hmm. chytání z logí, mm -hmm. uh, protože samozřejmě těžko vyselektuješ si, když chytá toho sandáta mm -hmm. nebo kvůli že jak to je. Mm -hmm. A že právě i když si ho nevíme, se puští, že ho vyšvihne že z těch 6 metrů, tak asi myslím, že 60% umře. Uh, což je brutál. Další posun u mě, co vidím, je, že třeba dřív, když jsem byl na místě, kde jsem třeba takhle z té hloubky chytil na orlíku 50 cm Candoše, tak jsem tam chytal dál, kámo. K čemu? Úplná píčovina, kámo. Úplná jo, píčovina. Jo. Dneska, když vidím, že prostě, tak nechytám, jako na 10 metrů, jako je to špatně prostě. Mm -hmm. A snažím se i já tady tomu. Takže takový ten um, ta myšlenka toho, že prostě si zachytám, wow, chytil jsem jich sedm, wow, mají 45 až 55 cm. tak to je právě to závodění, jak jsem ti říkal, že už takhle jako chytat. Možná je to s tím spojené, jak kluci přestali chytat, si nekoupili povolenku. Jako... No to tu říkal kolik, že No jasně, tak, no tak to je jeden třeba z nich, ale, ale prostě… Uh, abych já je kurvil na svojí vodě, no tak proč, jako, jako co to hmm. je, takovýhle hurvinky prostě to je špatně. Uh, další věc je tak, že trofejní ryby se odnášejí, kámo, a to mě tak sere, prostě, že tady nemáme horní míru u těch dravců, to je prostě špatně. Uh, teď byl příspěvek týden zpátky, já to sdílel, já jsem z toho úplně vyřízený, kámo, frajer má 30 kounů ve vezírku, Chytal na uh, malé rybičky, na odlíku je tuším 15, 15 cm musíš mít na stražní rybičku. Uh, takže chytal na menší. Hmm, vlastně. Chytal na tři pruty, kámo, protože mu prostě bylo málo, že jo? že má tolik vokounů a, a tolik sandátů a má plný mraza. Tak budu chytat na tři. Kámo, prostě musí tady být nějaká, hlavně ta rybářská stráž, to dělá z, z 90% na, zadarmo. Ano. A uh, jako, aby frajerovi sebrali povolenku, za hrubé, hrubé porušení rybářského řádu a Fred si šel v pondělí koupit na jinou organizaci, to je špatně. Prostě. To je špatně. Uh, v Holandsku máš kartu z uh, nějakou aplikací, tuším, že tam se ještě přihlašuješ. Vůbec nemáme propojený jako uh, ty svazy mezi sebou. Tam to jako skončilo a začalo. se Bude to možná i víš, že se ten ryc, uh, že jo, Jede to, to jede jde to. Jde... No, každopádně prostě, uh, neže ne, že by ten svaz ty uh, peníze na to neměl. Tam jako prostě ty peníze jsou, ale, ale uh, jako proč, chuť tam na ně, podle mě? No, jako tam v tom vedení nechtějí asi slyšet, že jako těch dravců, ale někde se to změnilo, jsou jako lidi, co fakt na tom svazu jako dělají a, mm -hmm. a, a chtějí chránit ty ryby. Takže jako už jsou někdy i horní míry, ale, ale plošně prostě, ale vod do pouštěj, na uh, Další věc je tak, že prostě kapr, za poslední dva roky, kámo, já jsem nachytal takový kaprů, vole zadržku na gumu, že. Prostě teďka kapruje všude jak sraček. Hmm. S proměnutím, to tak je, vytlačuje to prostě toho dravce do hajzlu. A e, v Holandsku, že prostě nějaký zapisování úlovku, tam nemůžeš si vzít jebu, na co budeš někam zapisovat příchody k vodě a, a, a úlovky. Tam je to celoročně hájený, prostě proto ty by tam jsou, že jo. A ve finále, jako e, z deseti lidí, když se jich zeptáš, chytaj přívlač, tak těch devět řekne, že souhlasí s tím, co teď řeknu. Klidně připlatím si peníze na dražší povolenku. Ve finále, kámo, já si povolenku kupuju 15. 14. června. Já to mám na půl roku, kámo. Já prostě jenom. jinak nechytám. Já Takže kdyby byla dražší povolenka a šlo to do těch ryb, nebo zaplatit rybářskou stráž, která by prostě to dělala fakt jako... Yes, Ale na Lipně tuším, jsou čtyři, kámo. No, na jenom. takovouhle plochu prostě. A no, jde, no. ve finále Lipno teď tam jsou obrovský problémy z toho, že prostě lové... Hejbou světy to tak je a, a devil lopeři, nebo jak se tomu říká, hmm. tak uh, tam chtějí stavit prostě nesmyslárny. A no, voda, teď jsem tam byl s kámošem, který mě tam guidoval, uh, voda tam v životě takhle zelená nebyla, nebo humus prostě to, že to kvete i v říjnu jako Kdy už byla dávno vyčištěná a tak dále, no hmm. protože všechny uh, jako spodní, uh, tady z těch hotelů a tohle, tak jako chemický hovna z toho, z, uh, myček, uh, Koupelny sprcháče, všechno to jde do té vody. Že? Hmm. No a tam už jako se to taky uh, to lipno. Uh tam ho nové pozabíjeli. Tam bude za chvilku taky Ale neplává. tohle mě prostě je úplně extrémně sere, v tom hmm. si myslím, že my jsme, Praši. my jako v Čechách jsme v tomhle tom prostě na východě, ty vole. my nejsme na západě, hmm. ani hovno. Hmm. Tady prostě vše, vše, ovšem je to všechno na velkých prachách. Hmm. Máš prachy, jsi developer, ne, serem ne, na nějakou přírodu, že jo, ne, to tím, ne, že ne, o tom Holandsku tam to takhle určitě nefunguje. Ne, to, ne. Kamá za mnou viděl vole, tady prostě u humusáci, ale jako mě nevytočíš tím, že mi řekneš, Máš křivý zuby, jsi bla, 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 a Tímhle mě nikdo nikdy nevytočil. Ale co jako z, z čeho hořím, kámo, když si přineseš prostě pivovole v petlach, ještě humusáci pivo, prostě takovéhle věci a nechá tam tu petlahev, v ty vole. Nechám. Potom vypitím vypitum, vypitum, pivo. No to je prostě Já. strašně. Já tomu nerozumím. No, no taky ne. A tohle to mě tady se v té hmm. na naší. Gor hmm. na takovýchhle vodách, ty vole, kde hmm. je prostě brutální tlak. Že? Obrovský, obrovský. A hlavně ty lidi si to vůbec neuvědomují, že prostě uh, přemýšlet nad tím, že si v seberu každou rybu, a jako kámo, já jsem viděl povolenky teď vyfocení, tam tam má na každém řádku zapsanou rybu prostě, jak jsou, víš oni mají uh, bydlení blízko tý, tý, mají tam nějakou chatku, nebo prostě taky Jasně, jako tak a rabujou to kámo, rozdávají to prostě, strašný, strašný. Nejhorší, to je nejhorší. A ve finále jako co, co, řekni mi, jako co musíš být za člověka, aby si použil tři pruty, když máš prostě nachytáno, proč chceš víc, jako rozumíš, to je, ty lidi jsou nenažraný a to mě hmm. jako na tom štve nejvíc prostě, že si, že tu přírodu vůbec jako a to jako automaticky, že prostě. Hmm. Hmm. Když můžu já, tak, A hlavně bacha, ten rybářský řád náš má takový mezery, jako nebo se o tý horní míry, ta horní míra toho prostě by obrovsky pomohla k tomu, že ty generační ryby uh, zůstanou v té vodě. Ale hlavně jako počet odnesených, kámo, ten frér má takhle, jak jsem teď mluvil, vyplněnou povolenku rybama, ale mu nic neporušuje. Ne, takhle to tady je a takhle to tady funguje, že prostě on neporušuje žádný uh, rybářský řád a přesto odnese jako tuny, kámo, jsou odnošený tuny od vody. A oni to pak samozřejmě sprůměrují na svazu tím, že uh, no vlastně ono to přichází jako na jednu osobu tak, že to ještě není tak... No je to špatný, je to špatný, protože uh, máš z deseti rybářů pět uh, těch nenažraných a pět, jako jsem třeba já, že prostě, uh, taky ty vole, ale zase mě to tam k tomu navedlo. se na ten posun uh, u mě, tak uh, ty malý ryby, že prostě uh, chytat je píčovina na, na 12 metrech. Další věc, jako fotit. Uh, už nepotřebuju, já už nepotřebuju nikomu z dokazovat, takže to takhle věmu kámo, jako prostě vůbec ani nešahám. Mm. A, a dřív jsem to prostě, ale ty vole, wow, máme další fotku, wow. No, už to tak vůbec není, jako nepotřebuju, už si jako dokazovat, už, už to není tam, kde mm. to bylo dřív. Takže jako i k těm rybám se, já to vidím u sebe, já, jako, že já, prostě, já, já, chápu, chápu. jsem to viděl. Ale to zase zase nechci furt o něm mluvit, ale vlastně on mě to nikdy nenapadlo, dokud mi to právě kolik tady vlastně neřekl, že ty máš vlastně půl roku ty vláčky nebo ke chytání hmm. a můžeš si odnes 20 sandáty denně. Že? Takže ty, když budeš prostě fakt jako, je to utopická představa, oh. ale ty si normálně, reálně, legálně odneseš 300 sandátů od vody a dáš za tu povolenku 2,5 litru, tyvo. tak to je prostě úplně špatně. jo? Jo, yeah, no. Yeah. Je, tož, je Co je tož... podle tebe největší, <laughs> jsi si říkal mimochodem, to s musím říct, ale říkal, když se mě na to dozeptáš, tak budu 20 minut mluvit, hmm, hmm. <laughs> stopky, hmm. Ne, já si srandu. Ale co, co bys jako vypích jako ten Úplně největší problém, nebo ty jsi tady to vlastně řekl, ale jak si myslíš, že se ty věci dají změnit? Změnit ten svaz, to vedení, jakoby jiný ligy? Hele, já nepřeju nikomu nic zlýho. A oni tam nebudou věčně A je, jestli tam nastoupí někdo, kdo má trošku, prostě trošku špetky rozumu, tak tak to někdo změní tím, že dá počet odnesených kusů od vody, to je prostě alfa, omega yes. a stoprocentně ta horní míra, no, to je hmm. prostě špatně a ten rybářský řád prostě ještě jako doladit do, do, do ladit, tady ty mezery obrovský, které tam jsou. Mm, mm. Určitě by bylo jako super, kdyby bylo prostě mnohem víc lidí v té rybářské stráži. Já jsem, hele. ne to dělají zadarmo, prostě teď já špatně, ve svém volném čase. A teď prostě jsou kluci, který, s kterými se osobně znám, chtějí na, na, tom svazu něco změnit. V té rozhodovací funkci sedí někdo, kdo tam sedí 30 let, fakov, a tak, jak to tam přišlo, tak to odchází. Ne všude, jako někde se tady ty ochranné prvky pro, uh, pro ty dravce uh, odbouchly a, a fungujou. Mm -hmm. A hlavně prostě, jako když přemýšlíš, jako říkám vás se opaku, na to, nemusíš být raketový inženýr, abys pochopil, že to stačí jako prostě na dva, na tři roky udělat, já si myslím, že na Orliku jako přemnožený sumec, fakt jako, že tam jich je jak uh, sraček. Tak nemusíš to udělat na 20 let, na dva roky, jakýkoliv sumec v jakoukoliv roční dobu bude vytažený, dejte ho prostě ven uh, ta příroda si sama poradí. Prostě to není jako, že by někdo musel něco vymyslet za ní, ale. Ale věc má tomu pomoc yep, uh, yep, by yep, bylo yep. fajn. A hlavně prostě tím, uh, tím odnešenýma uh, kusama. To, hmm. prostě jako... to bylo s kým jsem když jsem byl malý, tak hmm. jsem si to uvědomil, že vlastně to byla jako by ryba, hmm. nemuseli museli se vendovat. Hmm. A jinak, co, si, co, se ještě týče Lipna, tak jsem tady právě taky informoval v posledních zprávách, že dokonce tam se má od roku 23 přesně tohle zavést. Má tam být horní míra a má tam hmm. být uh, omezení počtu. To by bylo bomba. Počtu už se to od příštího roku, že to hmm. česky chce, chce, takhle zavést, že ten tlak je tam asi obrovský. Hlavně oni uh, tam mají snad 20 centimetrů. To je jedno. Prostě tam zvedli nějak tu nastražku. A mě třeba jako uh, taky na tři roky, na pět let, pojďme zakázat chytání na, na živou uh, rybu. Prostě. Hmm. Jako frajer se to nahodí a, a já jsem to viděl, prostě jako u té vody a několikrát jsem se pohádal. říkám asi normální, jako prostě uh, jak se říká na to cigáro, tak to, ten to je Úplně, Ale jakože úplně špatně, kámo. Je on je malý boom. No a za chvilku v okolo mě plaval, že jo? Ten sandal 40 vlastně, cm vlastně. a tak dále. No, tak jako nemusíme to dělat prostě na, na furt tyhle ty, uh, ty uh, pomocné uh, zákazy, když to tak řeknu. No a ono se to spamatuje prostě. Spamatuje mm. se to, ta mm. příroda sama od sebe. Mm. Zdražil by si třeba povolenky, myslíš, že by to pomohlo, vlastně. že by třeba ten tlak byl vlastně, menší? Vlastně. Jo. Jako zdražil. Já bych ji zdražil na úkor toho, aby se zaplatila ta rybářská stráž. Yes. Uh, a aby se nakoupili za to ryby. Ve finále, kámo, jako ty vole, že se zarybnilo někde něco a tady je podpis, ty si viděl, že ty ryby tam hodili. Jasně. jasně Rozumíš mě. Jasně, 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 jako jasně. kámo, s vás by se měl řídit jako firma a ne tak, jak je to teď, mm, prostě mm. to je špatně. Uh, já nechci prostě uh, sahat, jmenovat a, a ať, si, ať si každý šáhne sám do svědomí, ale ale uh, ve finále, kámo, jsou lidi prej nemám to podložený, tak nebudu jmenovat, který prostě uh, reprodukují svoje ryby a pak je prodávají do svazu, ale ty lidi v tom svazu sedějí. Wow. Hmm. Hmm. Takže jako hmm. prostě hmm. tohle to je si špatně. Peníze, a, a samozřejmě jako vypiplat 50 cm, dobře, 40 cm candáta, anebo 40 cm kapra. To je, mi jasný. Pra, to je To je ona. prase, prostě kapra je prase. To je, je to těžký, jako, uh, ale když je nechtějí nasadit ty, ty uh, dravce, tak je aspoň pojďme chránit. Pojďme chránit. Hmm. No, Ale budeme doufat, že se jako s novýma doufám, to trochu doufám, změní, že se tam jo, pak že, jako dostane někdo. Protože máš takové. pravdu v tom, že tam už dlouho sedí jakoby stejný lidi. Hmm? Už jim taky není prostě 35 a je hmm. fakt, že se to mění, a oni možná to nevidí. To je to stereotypně furt stejně, aby to nějak fungovalo, a, a to je všechno, možná co je zajímá. A mě no. prostě. Říkám, ten kapr je pro ně mm, ta nejdůležitější volba. No, jasný, prostě, no, no, jasný, no. jasný, jasný. No hele, Aleši, aby jsme nebyli furt jenom ne negativní, pak my se vrátí trošku zpátky k tomu hmm. tvýmu závodnímu životu. Hmm. A prozrať mi, co považuješ za svůj největší závodní úspěch? Hele, hmm. asi první Holandsko s Honzou. To byla jako fakt ty vole, to je jiný svět prostě, to je fakt jako jiný svět. Samozřejmě s RTBčkem teď jsme dali republiku, tam jsme byli třetí. Jsem, no, taky super. A... Ale jako já jsem fakt ještě, ještě v začátcích toho, co tady jako dokázali jiní, ale, ale... Baví mě to fakt, jako je to prostě tak daný, že, že já, já jsem jako přesvědčený o tom, že teď si vím, že mi je 30, zítra mi je 31, 30, tak za 20 let, když to půjde takhle, jak to je, tak prostě si musím dotáhnout, ale jsou lidi, co závodějí 30 let, 20 let. No, tak takže... Že... proto si včera slavil. <laughs> to si včera slavil, ale když přijel, říká se klepu, ty Dva dny. <laughs> Bylo to náročné. No? Bylo to náročné. No a dobře, uh, tak jinak, kam bys to chtěl dotáhnout, co se týče závodění? Máš něco v hlavě, určitě ty určitě máš, že to by koukám. Kam bys, co, by... co je ta meta? Mm, No, vyhrát republiku u nás, být mm -hmm. mistrem České republiky a vyhrát něco v Holandsku, ať už VPCčko, tak tam je kámo prostě loď za přehlídka peněz. <laughs> to je, to, to, já jsem šel po tom molu, tak je koukám doleva, doprava, a tam prostě jedna 4, jedna jedna osm, 1, jedna A to jsou miliony, kámo, miliony korun. Tak vyhrát nějakou takovouhle, co se povedlo mimochodem Radkovi Filipovi a Martinovi Štěpkovi. Je. To jsou jako velký bouráci, ty to tam zbořili. A ve finále Honza Hubka s Kolikem, tak ty tam, jak ti říkám, s tou štíkou celé RTBčko takhle, jako že jsme začínali no, tímhle tím stylem. Tak ptal si se, proč je tenhle poslední, proč je tenhle první, jaký je v tom rozdíl no tak jako jim chyběla prostě 7 cm, já nevím, prostě kudla nějaká, jedna ryba a to celý to všechno změní prostě, rozumíš, jako, takže fakt tam hraje dost velkou roli samozřejmě um, ale i štěstí, mm, mm, mm. i štěstý. Hele, jak důležitá je kooperace s Kimfim Park, jak je, mimochodem říkávám tak taky RTBčko, říkáte si RTBčko vzájemně, tak to je top ty jasně, jasně, jasně. <laughs> uh, jak třeba, protože si představím, jdete na loď, někdo vystřelí nebo ne, řekne starý, mm. A teď ty řekneš, že ale já chci jít doleva, on řekne, chci kámo, to musí, být, musí to být domluvený předem, protože jezdíš na ten trénink. Mm -hmm. a, a, my to máme, hele, my to máme fakt jako na punk, my jsme úplně stejný tady v tom, on je oproti mně hrozně jako uzavřený, že já kamkoliv přijdu, tak tam je všude plno, prostě Aleše, víš co, že prostě jsem slyšet, jsem vysoký, prostě a to. Vidět. Yes. A on, vidět, no jasný. A on, on je úplně jako, on moc nemluví, víš co, on prostě tak jako to, je úplně jako to jiné, ale si to úplně, kámo, úplně jako, je to fakt skvělý rybář, kámo, chytá úplně jinak než já, to je hmm. taky, tyhle přehraný prostě, on, on chytá úplně jiný styl než já, chytá jiný nástrahy, kterým já jsem absolutně nevěřil do té doby, než jsem viděl, co ten uh, Fred na to nachytal ryb a takhle se doplňuje no. Hmm. A jako samozřejmě, uh, ale lidi si o mě můžou myslet, co chtějí, uh, ve finále mi je to úplně jedno, kámo, co si kdo o mě myslí. A jsem přesvědčený o tom, že a, jsou lidi, kteří si myslí, že jak vypadám na sociálních sítích, tak a, si myslí, že jsem takový i v reálu. Vyvracet se tímto to nebudu, protože vůbec mi nezáleží na lidech, který já neznám, mm -hmm. co o mě kde říkají a tak dále. Ale s tím RTBčkem je to tak, že a, my jsme se, tyhle, deset let zpátky, festival Let it Roll, drum and away, jako veliký, tak jsem a, přijel na Orlík s mojí ženou z toho festiáku. A uh, je to deset let zpátky, jo. A přijeli jsme uh, prostě na Orlík a já šel k vodě a vylez dredatej týpek. Říkám, čau, čau, máš papírek? Říkám, jo, jo, ale my jsme tady s kámošem, pojď tady k nám. Tak, tak jsem tam přišel, tam RTBčko leží na, na, na tom átku. Říká, zdár, no kámo, ten Fred přijel ze stejného letytrolu, ze stejného festiaku. No a už takhle jsme spolu deset let, ty vole. Takže ne ten dredatej týpek, ten mě Chabu. za ním přivel, ale jako prostě my dva jsme se seznámili tak, že on dělal osvětlovače na tom, na tom festiáku, <laughs> na kterým já byl <laughs> oh, a oba no. dva jsme se po čtyřech dnech jeli odreagovat na ryby, tam jsme se potkali a tam to takhle začalo. Ale uh, u, těch, uh, u těch lidí jako, uh, kámo, to bys nevěřil, co lidi prostě dokážou uh, na tom internetu napsat, vyplodit ze sebe, ale jako klávesnice jim dává neomezené možnosti. A pomlouvají tě, řeší, prostě nesmyslárně, to je jedno. Ale kámo do dneška na všech výstavách, kde jsem byl, na rybách, kde jsem byl, na závodech, kde jsem byl, tak dále, tak do dneška kámo nikdo nepřišel a neřekl mi nic do že se mu nelíbí tohle, že dělám tohle špatně, proč, uh, oni si jako fakt myslí, že lidi nezajímá, samozřejmě zapadneš v davu, když to budeš dělat stejně jako všichni ostatní, tu propagaci nebo uh, jako prostě uh, reklamu na, na cokoliv. Tak uh, když z řady, tak je to samozřejmě uh, dobrý, že se o to běví, ale uh, je nezajímá prostě no, podle mě, to je můj názor, jako ve všem. Koho zajímá normální reklama bez uh, nějaký špetky jako prostě popichování, o kontroverze, kontroverze no, tak uh, tím jsem prostě za dva roky přeskočil tři čtvrtě republiky, co budovali několik let. A, ve finále já si dělám sám ze sebe srandu dost, jako dělám uh, prvostatní v uh, vtípky, tak a tak a tak, tak já mám právo na to se smát všem ostatním, když jako dokážu tohle. že no takže, takže prostě jako kontroverzně to dělám a RTBčko to vůbec nechápal, jako ten, ten ale co je, jako prostě si fotíš vole a tohle, ty začátky ne. No a teď to pochopil, že jo? když jsme dostali prostě nesmysl jako budget, dostali jsme jako pruty, v oblečení tak, uh, tak uh, pochopil, proč jsem to na začátku dělal. Mm -hmm. To samý táta, jsme byli na chatě, já jsem od, dával stín na stranu z Pařezu, teď jsem si tam dal nějak ty nástroje a on říká, co děláš ty hovado a já říkám, no potřebuji si, přeser na to a pojď už. No a pak samozřejmě byl na mě pišný, když jsem to dotáhl, kam jsem to dotáhl a, a že se jako a, mi daří v tom a, a, a ve mm -hmm. finále by prostě a, furt je to ten nejhezčí koníček, furt to děláš jakoby protože, že máš rád rybaření. Jasně. A jako pak přišel taky, to nezapomenu a, komentář moje máma <laughs> mi komentuje fotky na Facebooku a, a já jsem byl dost z toho Holandska, kdy se nám jako m, namotali jsme šňůru, pak už vím, čím to bylo. 40 minut, nesmíš vylézt z lodi, 40 minut by trvalo, aby jsme přejeli do přístaviště, maršálovi jsme volali a šli řešit problém s příďovým motorem. 40 minut to trvalo do toho přístavu, nemohl si někde vylez a to. V metrových vlnách tam něco opravují, takže přicházelo v úvahu to, že bychom něco opravovali tam Honza a já, máme takhle ruce, kámo, prostě jako nic. <laughs> Jasně. Nic. A neměli jsme driftovací plachtu, kterou jakoby prostě hodíš do vody a, Aha. a... Aha. trošku tě to zbrzdí. No a my jsme měli nachytaný krásný ryby, ty vole, jako my jsme prostě na tom byli dobře. A odchytali jsme to bez toho příku, což prostě od té doby, kdy to přestalo fungovat, byly tři hodiny do konce. Takže ty si nevěděl, co s ním je. My jsme pak věděli, že jsme namotali šňůru. Takže si nevěděl, co s tím motorem je, aby si jel 40 minut zjišťovat, co s tím motorem je, tam to nějak řešil špatně. Takže jo, jasně. jsme se rozhodli, že to odchytáme bez toho. No a já jsem to nějak popisoval v nějakým příspěvku a vrátím se právě tady k tomu komentáři. Moje máma mi tam napsala, to nevadí nebo jako zúčastnice to... Ani hovno, kámo. Prostě do každého závodu nastupuju tak, že ho chci vyhrát, že chci být nejlepší a pokud to bereš takhle, tak už jako po... sám pro sebe si vítěz. Nemůžeš jít, jako tam jsou pak stojí to řepu peněz. Jakože fakt nesmysl mm -mm. peněz času hlavně a jako jec někam No, tak se tady poplácáme, po, pofotíme se a budeme tady jako spolu pít pivko. Já na každého seru prostě, já tam jdu závodit, vyhrá závody a tohle to je to vedlejší prostě. Mm -hmm. Fakt jako, tak to je no. Takže tohle to, co tam napsal ten kluk pod mojí mámou, že takhle to nefunguje prostě. Nemůžeš jet někam se zúčastnit. Mm. Ono to nějak dopadne, vůbec. Mm -hmm. Pokud jsi nastavený tak jako já, když jsi zakousli pro věc, prostě jak žralok, tak v tu chvíli už si vyhrál, že prostě to děláš naplno, obětuješ tomu nemalý peníze, čas a prostě závodit s tím, že chceš vyhrát. Jasně. Hele, tak to vůbec nepochybuju, že s tímhle mindsetem se to dřív nebo později dostane úplně nejvyšší. To doufám, kámo, Fakt jako. Času máš dost, podle mě. Jo, <laughs> Hele, já jsem si vzpomněl, že jsem se chtěl zeptat na jednu věc. Uh, malinko jsme to tady nakousli sponsoring. Hmm. Jaká je realita té věci v České republice? Jak to funguje? Uh, dá se opravdu sehnat něco, co ti fakt, jako třeba, nechci říct, zaplatí ty věci, ale, ale aspoň to méně bolí. Hmm. Jo? Hmm. Jo? jo? Jo. Jako jo, ano. Ty vlastně děláš. Lus, je to tak? No Chytal jsem pro Kajtech. a teď Mankilůř. Jako. Teď jsem na tom hodně v pohodě, bych řekl. Jo? jo, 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 tak to je super, protože zase já jsem většinou… Ne, že bych předtím nebyl, ale jako prostě, hele, uh... já těch nástrojů mám tolik, že to nemají někde v krámu, jako prostě, uh... tak ještě abych jako prostě kupoval tohle, tak… Ty hmm, si říkáš, že je pruty, že jo, něco… No, jasně, jasně. Tak to je super, to, to je, je super. Mama. Teď jsme dostali, já, nevím, já jsem dostal prostě asi šest prutů, a. No, no. tašky, nepromokavě, takové věci, hmm. nástrahy samozřejmě. No a samozřejmě platí startovní na, na těch ostatních závodech, že? Jo, až takhle. No, vlastně. Takže tak, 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 já Tak Takže vlastně ubytování jídlo a benzín do lodě. Jinak by to bylo. No, ale tak zase nejdřív si tam musel zaplatit, než se tam dostal. No, že samozřejmě, to jako tak, proto, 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 ale já ale mě nemůže říct nikdo půl slova na tím. Já jsem se ke všemu dostal jako od pomalu až, až tam, kde jsem teď, s tím, že jsem kotvil se na, na provazu vole s kamenem, pak jsem šel do kajaku, pak jsem šel do boutu, pak až jsem si koupil loď. Víš co, pak jsou lidi, kteří buď dostanou od tatínka, nebo prostě jako mají lepší finanční budget než já a, a kupují si, hele, lodě vůbec nevyhrávají závody, kámo. Hmm. Nemůžu jmenovat, ale jsou v republice prostě lodě za nesmysl. V životě ty týpci nic nevyhrály. Nikdy. Nikdy. Loď nevyhrává. Nevyhrává to na vějak za 16 tisíc. Vyhrávají to ruce. Hmm. A uh, prostě přemýšlet, jako by, ale mě hrozně dalo fakt, čím, jakýma lidma jsem se obklopil. Jakoby fakt prostě jsem šel, jak říkám Messi a Ronaldo, když si s nimi zatrénovat, tak takhle já jsem to měl hmm. A Já nechci ty kluky jmenovat, ale, ale díky nim je uh, to tam kde jsem teď. No, hmm. no je, to, to, je mi úplně jasný, tomu věřím, protože já třeba chodím permanentně na ryby sám někam k řece do lesa a je fakt, že si pak člověk kolikrát řekne, že vlastně chytáš furt stejně. Jo? Hmm. Že by jsem prostě, ty bys tam šel se mnou, dal bys tam něco jiného, jiný prut, jinou hlu, všechno a chytil bys a říkal ty vole. Že, a nenapadne ti to, je, fakt, že když koukáš pak pod ruce třeba těm nejlepším, hmm. že ti to musíš letět jako strašně nahoru, hmm. jako v těch skilech. Hmm. Aleši, dostaneme se k tomu, co jsi říkal. A se tě zeptám, <laughs> zážitky ze závodu. Psal jsem tam nějaký prut s rybou, ale někde plavé, a další věci. Povídej. Uh, uh, uh. uh, to nebylo ze závodu, to bylo s tátou na... Jo, to nebylo. Ne. Tak celkově tam... z ryba no, se ne. Jasně, Pojďme. Jasně. Uh, byli jsme na odlíku spali jsme v bivaku, chytali jsme uh, kapry a táta, uh, velká ryba na prutě, do loďky, Pádlujeme tohle blad mouš a e, čelovka, podebíráme kapra a kde se kouknu kámo a tam můj prut, takhle. Prostě to prostě odlíka, tak je plave, prostě tak je čapno a na tom byl lisec prostě víc. Yeah. Takže prostě to se jako, e, tohle to, když jsem byl jako malý kluk, kdy mi táta říkal nehybej se, nehybej se a říkám co, je tam kámo srnec u nás, prostě šel vítr asi na druhou stranu, nevím, co mu bylo, kámo, je tam je takhle pruty, prostě všude rádlo vole, tohle, a on přišel až k nám. A on nehybej se. A, a, prostě já říkám, proč? no nehybej se. kdyby tam on začal dělat nějaký, tohle kámo, taky rozseká úplně všechno, co, co jsi tam měl, nedej bože, že by prostě jako byl agresivní a přijí a takové no, věci. No prasata, kdy přišli prostě do bivaku, kámo, to prostě nechceš, no. Žena to taky zažila. Já, no jasně, my jsme Někej spali, jsi? kámo, na odlíku a přišli jsme prasata až k nám. A... a... Říkám, ty kráva, Hanka, co je to, to, to? Já říkám, nehybej se v klidu to, takže jako a, a, a odešli, ale, ale, ta zvěř a, jako je hustá. No. Když, když, jsme viděli, jak přeplavával, taky to byl srnec a, na orlíku z břehu na druhý a tam bylo bahno. A kámo zapadlo to, to si neviděl, co dělal za zvuky. To si jako neviděl. Mhm chrčel tohle, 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 no a po nějakých 40 minutách skoro, ty tak, tak, se z toho nějak jsem my jsme mu chtěli pomoct a já jako kluk říkám, tati, jak mu jdem pomoct? A, a on říká, ty věc, co tam chceš dělat, ty jako prostě on ve jako za, za parohy a vynesu, jo, když má, já nevím, 170 kg. Mm -hmm. no mm -hmm. to no. je mm -hmm. Tak takovýhle s tím těma, a ty no, co, co... Co ze závodu máš něco, na co nezapomeneš? <laughs> no, přemýšlím, tebe, co bych ti tak mohl takhle jako... <laughs> rozradit. To nevím, nenapadá mi nic tak jako zvláštního. To je jedno. A skočí třeba. Jo, jo, jo. Um, Hele Aleši, zajdeš si vůbec uh, někdy zavláčet ještě z břehu, nebo už jako vůbec? Málo kdy, no. Jo? Ale jo. taky, ale jako málo. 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 Hm. Nebaví ti to tolik? Už. Hmm. Nebo no, na, řeku, nebaví, na říčku no, zajde? někde jako ne? ne. Málo, ne. Málo. Rád chytneš třeba tu větší rybu? Jakoby... Tak ono, na těch závodech tam jako nejde moc o vo... mm. to, bys chytil jednu největší. Tam musíš nejdřív nachytat prostě full house mm. a pak můžeš zvětšovat. V finále samozřejmě můžeš jakoby chytit velkou hned mezi tím, ale, ale nachytat si ty potřebné ryby mm. Mm. a pak zvětšovat. A bez toho full house si vhájevě na závode. A máš to... pak jako bonusový body k tomu. Uh, aby teď v tom Holandsku s Tingabem, tak tam, tam, nám chyběl poslední den vokou, jeden, a, a, jeli jsme ho chytat ty no, jako euforie. Tohle to jsou prostě třeba příhody, kdy jako prožívám to, fakt to prožívám. No, jako řveme tam to jako. A hlavně třeba, jak jsi se ptal na to doplňování, tak, tak jako víš, tam, jakmile v tom závodě máš rybu, hlásíš fish, cokoliv prostě, tak ten druhý okamžitě prostě musí stát s tím podběrákem a, a takhle jako to ve finále. Pak třeba přejedeš na spot, chytáš ho z téhle strany, ho, obházíš ho tak do všech stran, no a parťák ti říká, hele Aleši, objednem to z druhé strany, zkusíme to takhle. Tak tady to je ta domova, kdy jako hmm. prostě hmm zachytáte jako mm. společně mm. a vymýšlíte to uh, na tom daném místě, no. Hele, jaká je atmosféra na takovýchhle závodech, když potom ve večer se někde tam z jste jako kámoši, nebo je tam přece jenom nějaká rivalita? Oh. No, jako jsme kámoši, to je jasný, ale tvé kámo chlastá se tam, no. <laughs> si budu povídat? Jsou jako týmy, který tam radši nejdou. No jasně, tak jako... Jo? staneš, ale bude ti stejně jako je teď mě, že jo, že prostě tjvě, mm, jako mm. nejsem v kondici mm, uh, k tomu, mm. aby a, a, jako chytej 8 hodin, kámo, když ti je blbě, místo, bolí tě hlava a tak dále. Nechtěl bych, tak, no, nechtěl bych. A samozřejmě to stalo, že jo, pak byli kluci, co nestali vůbec jako na start druhý ne. jo? No, jo, stali o dvě hodiny později. To je blbý, no, zaplatit no. startovní, ale pak to zase. No, zespoň. jasně, takže tady to budeme jako zodpovědně a buď tam, uh, buď tam uh, nejdem vůbec, ale teď jsme měli třeba uh, na slapech uh, na King of the Lake um, volno jeden den, že nikdo nesměl jako chytat. No kámo, si na, na 20 hodin jsem prostě RTBčku ten leží a říká, ale já jdu na pivo. Přišel jsem za 20 hodin na tu chatu zpátky, že? Se, tam se zna, jako, máš tady kámoše, tohle, no, jdeme ke mně, ty, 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 no, a tak to je. No, ale máš den volno. že jo, a tohle, to, když uděláš do závodu, tak je to špatně prostě. No, jasně, no, jasně. Uh, pojďme se trošku přenést zpátky v čase ty už to tady malinko na kousek, vzpomínáš na svoje, na svoje rybářské dětství ty táci to táta tá, taky k tomu přiveduje mm -hmm. skvělý, já jsem měl jako hodně v pohodě dětství na rybách, já jsem tam často dost mě toho táta naučil a, a vzpomínám to hrozně rád, no, protože prostě jsem fakt prošel od A až, až do Z s tím, že jsem chytal všechny styly, všechny ryby a hlavně už jako, ale já jsem fakt jako mladý cucák oproti jako, rybářům, který to fakt dělají jako uh, dlouhou dobu. Ale už i já si jako uvědomu, kolik těch ryb bylo předtím, což je 15 let, jo, jo. 20 let. Fakt. No a jako bylo jich podstatně víc, no. Nebyl takový tlak na tu vodu, o. A tak, ale jakože uh, moje dětství, ale já jsem chytal samozřejmě, když jsem chodil do školy. No, tak jako kluci, že byla nějaká party, tohle. A do dneška mi prostě spoustu mých kámošů říká, ty vole, na ryby můžeš jak až staré starý a, ty vole, zvyser se na tu jsi na rybách a tohle. A pak jsou samozřejmě úplně jako lidi, kteří to tě jako baví, o čem mě do týho? <laughs> Vysvětluji. to. No? no. to je jasný. No takže jako prostě nedělám nic moc jiného, než že jsem s mýma dvouma holkama a, a, chytám ryby. Chodíš s Práce. Někdy? Anička, no jasně, lítá se Já jsem asi v na logi, jak vlastně že No jasný, jasný. No a žena je se mnou, ale to je bacha, jo. to je... Uh, Zdůrazním to a řeknu to ještě jednou. Práce, starání se o, o rodinu, ty do, do, do dělat nějaký peníze a ryby. Jsou tři věci, co dělám. A ten čas na těch rybách je fakt jako extrémní z mojí pozice. Ať už jsou to ty, ty závody, tréninky, chytání normálně s kámošema. Teď jdeš někam prostě trénovat před těma závodama, takže prostě si zase víkend v hejzlu, Jako rozvedli se kvůli rybaření lidi. Takže Měřinou. big up pro moji ženu, která to 12 let dává, spala se mnou prostě na odliku pod plachtou. To rybářská, no jasně. M tak to jako nechytala, super. ale, ale, ale jako jezdila se mnou a jezdí do teď. Tak to je skvělý, tak to je skvělý. Je to bomba nejvíc. No aspoň to, aspoň to, potvrzuje, že možná není pravda to, co tady říká Gizman, že to posloucháme všichni a všichni to posloucháme. Najdou se ženský, který... No, tak jako kámo, samozřejmě, jako, že nadává, když uh, chci vypadnout někam na delší dobu, ale kompenzuju to, jako, snažím se to vykompenzovat tím, že právě jako když... Mm -hmm, mm -hmm. Uh, mám čas, tak jsem s ním a starám se o Kdo ti nejvíc ovlivnil? Nebo nějaký třeba rybářský vzory? Hupkin s kolikem. Jo, jo, jo. Uh, Pepa Werner. To je, kámo, to si neviděl, ty vole. Fále drží prut na show, Má takhle ruku, takhle si s tou povídá, pak je... já říkám, ty vole, co to dělá, ty vole, kámo, nachytá prostě nesmysl, rybs, kdybych to neviděl. Jakoby, to, co tady dneska já všechno říkám, tak uh, to je z mojí pozice, že prostě mně se to stalo, rozumíš, to ani jako mm -hmm, pomalu vymyslet mm -hmm. nejde, ale já cokoliv mi někdo říká, tak to dělím dvouma. Víš, jakože může být ta pravda jako někde jinde. Ale kdyby mi někdo vyprávil, jak se drží prud na dropshot u Pepi Wernera, tak, tak, mu neuvěřím, kámo. No prostě, ale takhle, jak hůlku, jak je to držel a to je tam, vům prásk, pokon, tš, je tam a takhle. Takže a tyhle ty tři lidi, Pepa mi hodně vysvětlil, jak to je, jak je to s loděma a se tak jako ten mi tomu dost pomohl. No a no, RTBčko můj. Ja? tebečko je frajer, no. ja, ja, ja. A byl v tom dětství třeba někdo, koho si třeba jako sledoval, nebo mm, táta? <laughs> táta je jasný, děda je taky jasný, ale já jsem jako byl stejně zapálený, jako jsem teď pro to závodění, tak proto to rybaření a furt jsem si jako hledal svoje věci. Jak co funguje, nefunguje, jak to vylepšit. Barvil jsem samozřejmě jako různý, pak ty nástrahy a tak, no, jako sám jsem si to, sám sobě soucem, sokem i vzorem. <laughs> Co třeba repre? Je to cíl? Byl by to cíl? Ale kámo, teď jsme se taky o tom nějak bavili v pohodě, asi jako bych nenamítal, jenže prostě ty byly jako jít někam na závody, reprezentovat svoji zem a plať si to, kámo. Co to je za hovadinu, jako. Jako prostě, už tohle je špatný, byla tady Kačka uh, Marková. Markova. Mm. Jako tolik titulů mistra světa mít v jakýkoliv jiný zemi, tak už nechodí do práce kámo, živí se jenom tímhle tím, že jo. Ale je to tady posazený jako prostě. No bylo mi to, a bylo hlavně na ní, jako by, že je z toho taková dost smutná, jako bych řekl, no, trošku zanedivující. Vlastně, jako šampionka ty vole, prostě oni by měli jako wow máme ji tady jako víc co prostě je naše všechno prostě nadspat do, aby, aby jako ona reprezentovala tu Českou republiku, to úplně jedno. Vem si z toho, z toho budgetu mm. kterým oni disponují, kdyby jí posílali vole měsíční výplatu, co by nebylo to nic, ne, jasně, nic. Jasně, že jo. ta holka by mohla denně trénovat třeba, rozvíjet, rozvíjet tu věc, jasně. místo toho ona musí do práce v podstatě. Jo. Mm. No, je to pravda. Takže to není úplně tak, jako by ten hlavní point, tu, ta, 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 repre, jako bys k tomu ne. tíhnul, to ne. Ne ne, ne. ne, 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 Jako ale ta repre, uh, je to bomba, je to jako je to skvělý, že jsi prostě v reprezentaci, ale jsou i jiné závody, kde se dá jako zachytat a můžeš, můžeš, chytat i bez reprezentace. Hmm. Co třeba tvoje zahraniční zkušenosti? No, tu v Holandsku, viď? Holandsko, Holandsko, tam vím, že prostě se budu vracet a budu tam chytat víc a víc. Holandsko je skvělý. A jsou uh, jako i samozřejmě jiné vody, ale, ale já jsem byl v Holandsku tuším pětkrát. Fakt už tolikrát? Myslím si, že jo. A, a, jako prostě je to blízko relativně, jako pár hodin, nevím, 12 hodin, 13 hodin autem. Ty vole, ta povolenka tam stojí prostě tisíc korun. Úplně... No. <laughs> ale to je strašný, věk, na to, jaký no jsou tam ryby. A to já jsem tam měl po druhém a po třetí, teď s kámošem a dvouma tam se nám přijeli, kámo, den na půl, jsme ne, ve třech neudělali záběr. Jako lidi, je to je. co si myslej, což jako naivně, jsem byl hloupoučký a myslel jsem si to taky, že kluci jezdili na Rojánu, na Vokouny a omlouvám se prostě, že jsem tohleto si myslel a dokonce i napsal, že tam zakopáváš prostě karbonem vo, vo hřbety Vokouna. Ani hovno, kámo, prostě je to těžký se prochytat k té rybě. Ta voda v Holandsku je obrovská a a prostě ve třech jsme neudělali za den a půl ani záběr, ne? že hmm. jako nám nějaká ryba spadla No hmm. A samozřejmě lidi, co vidějí uh, nás jako na tom, na tom internetu, no jo, přesně tohle jsem si myslel no jo, tam nachytá každý, jeď, ukáž mi to, pojď, pojď mi to ukázat, Jasně, jak no. jsi šikovnej. Jasně. Není to úplně automatický a, mm -hmm. a není to tak, jak to vypadá. Taky bych si jsem... to možná trošku myslel. No, není to tak, určitě, <laughs> já, určitě ne. Mm -hmm. No a jinak uh, byl jsem uh, i na streetu v uh, Holandsku, v Amstru. Jo. Mm, ale tam ty kanály, to je prostě úplně cený, než na té na tý Tam jsem chytal dobře. Mm -hmm. Těch A kam bys se rád podíval třeba? <coughs> Máš něco takového vysněného? Že se pojedu podívat do Švédska. Stoprocentně tam taky ale to Hlansko, tam je Holandsko, všechno, jo, co jo, mám rád, jo, no. jo, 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 jo. tam dobrá tráva, skvělé ryby <laughs> a to taky tyhle třeba, podle mě, zase mluvím za sebe, mi to úplně jedno, co si kdo o tom myslí, a jako alkohol a tráva, tak si myslím, že ten chlast je mnohem horší než ta tráva, ale to je jenom můj názor, to vůbec nikomu necpu. A dneska už máš ty CBD, že to můžeš kouřit prostě v autě, jsou různé kapky, na spaní, antistres, ddddd. No kámo, někde jsem pálil brko, prostě vole, bylo to na internetu ve stolíčku a napsal mi, kluk, můžeš mi vysvětlit, proč propaguješ smažení? <laughs> a já říkám, kámo, klid. <laughs> tak se na mě nekoukej, prostě, ale jako tohle to je prostě, ten úděl těch sociálních sítí je, je strašný. To, ty, no napsal, jasně. Kámo, to si, lidi si myslej, že uh, jak ty jdeš z na trh samozřejmě, tak je jasný, že se nemůžu líbit všem, všem jasný. se zavděčit, takže tam stoprocentně bude někdo, kdo… Kor, ty to děláš tak jako by malinko jinak kontroverzní A s tím jsem do toho šel. Uh, ale opakou se, je, nebude zajímat, že jsem normální táta od rodiny, že dokážu být úplně uh, normální uh, týpek. Ale uh, vyhrožování, kámo toho, že mě někdo dobí a tohle říkám, ale tady máš číslo ulici nebo kde jsi, ukaž mi to, pojď, pojď jako co, za co mě chceš mlátit, co, co jsem ti udělal, jakože se ti nelíbí, co píšu na internet pod svoje fotky, tak, tak to nesleduje. A byl chlap, který mi napsal, že až mě potká Udy, že dostanu půsu na čelo. Kámo, po měsíci jsem přišel u nás ukladna na tam chytám, tam se totiž nesmí chytat zlodě, tam je rybník. A on tam, kam občas na ten prout. Říkám, ale jsem tady, chci tu pusu. Kámo, lidi jsou, co té, co jsou hyiny, no. Já se to jsou hyeny. No. Samozřejmě jste celý posral, že jo, když mě viděl. Uh, jako ty lidi fakt prostě ne, nedomyšlej to, že v tu chvíli, když to píše, tak je schovaný doma. Za klávesnicí. No ale jako venku je reálný život. Jako, hmm, že hmm. prostě hmm. neuvědomují si vůbec, co píšou. Uh, ty vole. Fotka moje, candát uh, vedle jak ho pouštím kámo, A po to komentář. Fotomontáž. No. Uh, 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 takže tak, no. Takhle, takhle to chodí na sociálních sítích. Mm, mm, to je to skýna stránka těch mm, sociálních sítí. Mm, a už tam nejsem podle mě tak aktivní, jako jsem byl dřív, mm -hmm. protože už nemusím, to je to, co říkám. Tam už jako stačilo to rozjezd do tady toho stylu. A Uh, ty lidi prostě si to sami najdou. je spousta jako lidí, kteří uh, tě sledují, pomlouvají tě někde za tvýma zádama, ale chtěl by být tam, kde seš ty. No, tak to je jasný. A jako uh, lidi jsou jako zvláštní některý, Fakt jsou jako některý na tom internetu úplně jako hm, ne, fotka na metru se štíky prostě. Uh, ta nemá metr, tam je 108, že? <laughs> To nemá ani metr. Jsi udělal svůj metr a já, ja, zmenšil ja, ja, ty ja, No, třeba. No, takže tak, jako, Takže tak. A to by bylo cool, mimochodem. Dělat mm -hmm. hmm. si to takový, bude půl centimetrový, půl centimetr. No, ve finále třeba jsme se ještě nebavili o tom, že hmm. podvádění, kámo, jako na závodech. Viděl si teď ty frary, jak to vyspali? Viděl. Brutálno. Jako tam už je to i zahranou toho, že prostě tam bude soud, protože tam Jo, já jsem to četl ty... a zase jsem to i v těch tady zprávách říkal, no, že on asi tři uh, roky mrozí. No. Jako pojebáváš koho? Ty víš, že jako jenom sebe prostě, že, že, na to nepřišli, že si vyhrál nečestně. Ty vole, kámo, z toho nemůžeš mít radost. a jsou to... lidi, kteří z toho radost mají, že jo? Tam jde o to, že tam... ono se hrálo o 30 tisíc dolarů. teď to tis... chci říct, že no. jako třeba v tom Holandsku je za 1,6 uh, loď, jo? To není jako, kámo, všichni si myslí, že že jdu na závody, vole, kde soutěžím o vo, vo bažanta, vole, a basu piv, ty vole. Chápeš, tam už jako pak, no takže tohleto, tohleto mě sere, že, že prostě se podvádí ve všem a všem. A zažil jsi něco takového. jako, nebo nebo třeba nějaký minimální podezření, jako třeba jsi měl, nebo? Uh, asi ne. Ne, asi ne, ne, ale já se fakt jako starám sám o sebe, hmm. když, když hmm. to, ale uh, teď bylo taky něco v Holandsku, že si ty ryby dovezly nebo co, ale... Hmm já bych třeba chtěl vidět, když před závodama si někdo někam přivázal ryby. Víš, jakože prostě tady to bylo natočený, že jo, ty dva fréři, jak vycpali tu, tu, rybu, ty ryby, tak, že tam prostě přijede si proto a oni ho přitom chytnou, že, že to je prostě jako daný, takže máš prostě na, na dně přivázaný nějaký ryby, Hrozná vostuda, kámo, prostě špatně. No to je, tato, no to je, tato, jak jako strašný. Nějak. No tak tohle to taky nechápu, ale říkám, lidi jsou různý. No. Viděl se to video z té Ameriky, jak, oni vlastně vyndovali z těch olova a ty, a ty ostatní závodníci, já jsem mě čekal, kdy tam začnou padat ty bomby, ty, no, bo. jsem, to, růvali, ty vole, ty ty vole, Týpek jsem stál, rudej nevěděl, co dělat. Hele, jak, jak myslíš, že to není hrvali? Přes tlamu nebo přes řitní tvor, ty bo. že ty byly my olova my hovada, ty Myslím si, že přes držku, přes držku, Něčím posunul, nevím, ale jako. Tak to je prostě, lidi jsou různý. Je to tak, no, je to tak. Hm. Hele, Aleši, prozrak mi třeba, co by si dneska poradil začínajícím vláčkařům, ty už máš za sebou strašně moc letý vláčky, co by se třeba chtěli začít třeba závodit jako ty, jak, s čím začít, jak do toho jít? Pomalu, pomalu, jako prostě začínám od malých závodů. Uh, spousty videí je na internetu, uh, který jako mají uh, maj dobrý content a aby se právě obklopili někým kdo už jako chytá díl a závodí díl to je jako jedna z hlavních věcí toho že prostě uh, učit se od těch zkušenějších no jako mm. je to uh, nechat si poradit jako lidi jsou fakt tady v tom taky mm, zarputilí já mám svoji pravdu jako to tak u mě je to tak, že si to možná o mě někdo může myslet, že já jsem vlastně mistr světa a moleta, ale tak to vůbec není. A učím se každý den, když jsem na rybách a, a tím tým začínajícím bych poradil, ať, si, ať se obklopí taky mm, nějaký mm, malý mm. který to dělají díl. Ono konec konců jako začít vlastně s tímhle závoděním v přívlači z logie je prostě Přesně, tam je vstup už ta log, že jo, když kýžko, když když začne, že chtěl bych si to zkusit tak koupit si log za tak? tak jako říkám, dej si sehnat uh, mm. lodě, uh, Konec jsem super to dostává tisíc, takže... Jako dá, dá se to odchytat i na levnějších lodích, to vůbec není o tom, že to, ale ten přejezd na těch obrovských plochách, kort v tom Holandsku, tak tam prostě jsme jeli uh, 45 minut, kámo, v kuse, jako bez zastavení na Fact. místo, ne? Jasně. No, No čím rychlejší motor máš, tak jsi tam rychlejší, že jo? To je jasný. A ve finále ty pak potřebuješ jako to místo, tak jako tam není neomezené množství těch ryb, že jo, na tom jednom fleku. Hmm. No když tam přijedeš šestý, tak je to velký rozdíl, než když tam přijedeš první. To ale pravda. zase jako, hele, já jsem byl svědkem třeba toho, že na místě uh, odjela posádka z toho spotu, když jsme byli opodál a viděli jsme, že nic nechytli celou dobu, ale věděli jsme, že to je dobrý místo, tak oni to věděli taky. No a chytali jinak na jiný nástroj, my jsme přijeli a a nabuchali jsme tam tři, čtyři okouny. A tak to je, jako je to o tom, vůbec to není fakt jako vybavení, vůbec ale dopomáhá ti to k tomu prostě chytat pohodlnějiš, to samý je celá ta loď, echoloty, pruty, no tak. já jsem si myslel, že prostě to tak trošku funguje tak, že vy si ty ryby když tam ta ryba je, taky ji chytneš, když tam není, nechytneš, ale takže rozhoduje i to. Velikost nástrahy, barva, způsob vedení, všechno jo, tohle může jako jo, ovlivňovat, jo, jestli si to tady jo, jo. Jo. Určitě. A hlavně jako vrátím se ke mně a k, k prvnímu závodu, kdy jsme vyndali ten echolot a chytali jsme prostě vlastně podle toho, že jsme věděli, kde je jaká hloubka. No, nabombili jsme to taky tak. <laughs> tak jako prostě musíš taky přemýšlet trošku toho, no, není to jako úplně, že a hlavně ty ryby ti to nenachytá, ty chalo. Mm, mm. Aleši, teď mi úplně došlo, já bych úplně zapomněl, ty jsi, určitě už nějaký díl viděl, já takhle vždycky poznám, za to lidi koukají. Máme tady rybomaniackou soutěž o největší rybu, to jsi asi viděl. Mm. Každý vždycky řekne, jakou chytil největší rybu, vyjde taková krásná grafika a máme tady pořadí hostů, takže Aleši, jaká je ta tvoje největší? No sumec. A rozměry váha? Uh, a 145, to je jako, no, no na dílku je nejdelší, já jsem ty sumce moc no, snarý, jasně. nechytal, nebaví mě. Jsi sumec? Nějaký ne. Nějaký Kolik má vážit? gramový prut. Strašný. Ale Strašný. nevím, kolik může mít, 25 kilo. Já si zjistím, to já si zjistím. Hmm. Jsem taky tak zrovna, taky mi zrovna spadnul, šel jsem na okouny takovou malou 5 cm gumičkou a hmm. taky jsem ho dostal, no. Hmm. <laughs> jako ale, uh, a taky mi nebaví ty jsem Já jako taky se na to nikdy úplně nebyl, ty vole, jako na sumcovláčku. To vůbec nebaví, ale to je jedno. Uh, no tak jako, jaká jiná ryba tady zazněla než sumec? No tak první je kačka švagrová s nějakým plachetníkem. No tak to, to je jiná no. <laughs> Kolik tam má nějaký holobuta. Kámo, ta holka to bombí na ten mušák, ale jakože nesmysl. Já jsem viděl teď nějaký video, jak nahazuje to je prostě jako Rolls Royce, ty vole, jako tomu dává. Jo, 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 a ona je dokonce v této v týhle je první a to, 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 to je první furt, to je prostě to je největší rybomany, jak no. to jsem chodí chlapy no. a ty no. prostě, jo, jo, ona, ona je justa, jako no. A tebe by třeba vůbec, já totiž to mám třeba tak, že já to miluju tady, mám tady rád ty, jako hmm. Řeky, hmm. řeky, řeky hmm. lesy a jakože bych jel někam do Brazílie, jako lákalo by ti to nebo, nebo ne tolik třeba? Ale my jsme se třeba bavili s klukama, který jezdí také do zahraničí, No, tak, já nevím, naše nejbojovnější ryba, co to může být, Parma samozřejmě, a, a z těch dravců bolen. Prvních pět minut bolen, no. no. Nevím. No, tak prostě to vynásob třeba 20, když no, mi říkali, no, že prostě kouří se z toho to je smyslně No, tak, tak nevím, no, jako to moře úplně jako, tady ty. Vík? Já taky tam jako se nevidím na těch maladevách, jako, ale věřím tomu, že jako mít to kam... Já viděl, kámo, čilovat na nějaký pláži a, <laughs> a pivko a, pivko a, a jesu, dobrý jídlo. To, to, jako jo. Ale, ale, každý si vybere to své jo, celo, co, co prostě to. Takže přesně. zase já je obdivuju tady ty lidi, který prostě... Uh, Martin Dvořák, ten tady byl taky. Mm, mm. Kámo, po celém světě se podíváš, no, že jo? Tak jel na rok někam. Kámo, no. to Zéland, podle mě, jo, ne? Asi jo. Ne, to je jedno. Uh, pointa je, že prostě jako... Jsou hezký místa tady, u nás no, v republice, no. ale samozřejmě jsou nádherné místa všude, no. všude ve světě. A, a závidím jim jako to, že se podívají spíš no. do těch koutů, yes, yes. než ty ryby. A ono na druhou stranu možná fakt mít toho kranase, jaký to prostě letí pryč, takže to možná je návykový, víš, že by nás to bavilo. No, to je jako jo, ale musíš prostě pryč ty ryby. Některý jako fakt, ale tady jsou chyceny v České republice jako taky velký ryby ty by tady jsou, ale jich hrozně málo, oproti tomu, když jedeš někam jinam do světa, tak uh, tam jich je samozřejmě víc, protože se k ním chovají tak, jak se chovají. A to se zase vracíme k tomu, hmm. jak my to tady máme. No. Hmm. Uh -huh. Chceš ještě k tomu něco, co se týče tady těch našich problémů v Čechách? Nebo... Hala asi ne, ať nejsme ne? relativní. Uměl, ok, ok. Nějakých... Čiže jsme více méně na konci. Já ti dám ještě prostor, jestli pa. právě... no. Vzky. Oginku a půl to máme. Okay. <laughs> uh, jestli právě třeba něco, co jsem neřekl, nebo ty si neřekl a chtěl bys ještě lidem zkázat, tak teď máš prostor. Chovejte se k těm rybám slušně, pouštějte je, vemte si je v míře, v jaký to je. Uh, únosný pro tu naši vodu a přemýšlejte, než zabijete trofejní rybu. Mm. S ním naprosto souhlasím. A ještě bychom vlastně ke konci mohli říct, protože jsme to tady nezmínili, že Aleš byl tak strašně hodný a přinesl nám taky do soutěže nějaký nástrahy, manky lurs, takže zase budete uh, moc soutěžit. Pravidla zase jako vždycky budou uh, pod tímhle videem na YouTube. Aleši, uh, já ti strašně děkuji, že jsi dorazil. Bylo to skvělé povídání. Já taky, já taky. A když tě vidím, jak jsi do toho zapálený, tak vůbec nepochybuju, že se ti dál bude dařit. Jenom ještě víc a uh, samozřejmě přeju co největší úspěchy. Díky moc, Měj se krásně. Rád taky jsem tě viděl. Ciao, ciao. Rybománie! Místo pro všechny rybomaniaky.